Dobrá kamerka. Pavlíka máme všichni rádi, jako jo. Krom Bobouna teda. Ale určitě jsou tady lidi, kteří ho mají rádi. Tak jedem! Let's get ready to rumble! Něco k historii Plzně, k historii tyhle cesty, kde to vzniklo, jak to vzniklo, kdo to zaplatil, proč to zaplatil a tyhle věci všechny okolo. Nevím, Plzeň byla vytvořená někdy ve 13. století. Potřebujeme čas, aby jsme si mohli měřit pindíky a zjistit, kdo z nás bude nejlepší. Nevím, 13. 14. Je to pravda nebo je to deepfake? Je to pravda. Je to pravda, takže všichni mu věříme. OK. No tam vidíte i pindíky, i pořádný kluky. OK. Ale můžeš nám popsat starý Plzenec, jako jaký lidi tam žijou, čím se baví a tak? Ty na Vanvílu moc nejezděj, je tam hodně cyklozmrdů. Ale mají dobrou pizzerku tam. Tak můžeš nám říct, prosím tě, jakou máš svoji oblíbenou pizzu v té pizzerce? Že máš nejlepší peklo na světě, ještě jsi geniální jezdec, takže pro tebe je to všechno strašně snadný. Ale můžeš říct něco? Doporučuji si zkracovat zatáčky, tou nejkratší. Dobrý, v pohodě, ser na to se stává. To se mi nestává, nevylej vám pivo. No, tady týpek má rád obyčejnou margaritu. Jasně tak. A není to nikdo jiný než jeden ze zakladatelů Vanwheel skupiny, Vanwheel světa, Vanwheel čehokoliv. Bonbon! Pane Bombónek, můžete nám říct pocity z dnešní jízdy, jak se vám startovalo a jak se tady vůbec cítíte dneska? Já myslím, že se tady cítím velice dobře a všem děkuju za to, že to uspořádali. Samozřejmě v mým nabitém programu je to problém se takhle dostat na nějakou akci, ale je to v pořádku a můj čas 7:09 vypovídá za vše. Dneska můžu. Přijdeš, vole. Ty máš bombonka. Dneska bychom chtěli vidět rekordmana, jako. Přežil jsem. Tak to je důležitý, ale. To je hodně důležitý. Musíme? No, jedem. Tak 3, 2, 1, teď. Zasraný cyklisti, jo. Máně tohle nečekali, že? Řekni, je to pravda nebo žert? Nepotřeba ani kopak, už to kope. Jel bych tvrdě, i kdybych řídil jen moped. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate. Český Vanwheelový asociace je nám velká čest, že dneska vůbec přijel, protože to je velmi vytížený podnikatel, člověk, je to prostě mecenáš celého tohohle sportu, takže... Je to v pořádku a můj čas 7:09 vypovídá za vše. Můžete nám ještě jednou říct, jaký byl ten čas? Já nevím, jestli jste všichni rozuměli. 5:49.
5,49, takže to je rekord, nebo jako, jak byste se viděl v dnešní jakoby cílovce nebo v listině jako jezdců? Je to rekord trati a já si myslím, že to bude světový rekord na tuhle trati. Jo, takže dneska bychom chtěli vidět rekordmana, jako tady člověka, který prostě, vydrž komu, prosím tě, založil vlastně, tenhle člověk vlastně postavil prvního One Wheela, jo, je to vlastně člověk, který vymyslel elektřinu, jo. Chci jenom upozornit, že vlastně tu elektřinu jsem vymyslel až na základě toho, že tady ten člověk vymyslel žárovku na elektřinu. Jo? A to bylo úžasný právě, jo? Že on vymyslel žárovku na elektřinu a já potom tu elektřinu a to bylo báječné. Bylo to báječné. Děkujeme za potlesk, který jste nám dneska dali. Děkujeme všem. Děkujeme, že jste dneska přišli podpořit naší akci, která je jediná kulturní akce v celé oblasti, jo? Zhruba asi 500 kilometrů, jo? Děkujeme. Nic lepšího už nezažijete. Nic lepšího než tohle nezažijete. Že nás Pán Bůh udělal všechny stejné. Jeden je bílý a druhý černý.